Jak vypadám? Nádherně. Rozdíře, protože moje kadeřnice skolabovala. A já brzo skolabuju asi taky. Dobrý den, dneska jsme v království pohádek. Toho obrazu si nevšímejte, nevšímejte se ani té kopírky. V podstatě si ani nevšímejte mě, ale pojďte spíš tady tou chodbou, protože teď se vypravíme za pohádkami a pohádkovými bytostmi. A je tady celkem 40 a mají tady 1500 metrů čtverečních plochy výstavní. Tak jdeme. Takže Vojta nám tvrdil, že je na horách. V Rakousku, jo? Ha, to určitě. Vidíte? Vidíte tu neuvěřitelnou podobu? Já jsem tušila, že má vedlejšák, ale že takhle strašně malý děti, to by mě v životě nenapadlo. To je mazec, co? Já teď jenom jako přemýšlím, jestli je takhle velký, všude. Myšička, no to je krásná rodinka, podívej se na zále. Ježiš, to je nádhera, podívej se na ty prdílky malinký. Kočičku. To je nejkrásnější asi. Ale jak stojí, jaký má fusy. Ježiš, ty jsou tak sladký. To je bomba. Já bych se jednou chtěla kupovat. Koukejte, co mám. Malýho králička, ty živýho. Podívej se na něj, jaký je malý. Tak třeba nějakou. Nazdar. Ty jsi hezký. No, bych měl ti trápit, hej. Jak se jmenuje? Topo. Jmenuje se Bovinka. Jo. Jak to cítím, tak spíš Bobek. To musím prodat trošku na toho obliče ještě. No, ani by ne. Můžeme se podívat na papíry, no? Jo. Co pak hezký namalovala, víš, to je krásný. Hraje. Já nejsem pirát, já tak jenom vypadám. To je Monika, to je naše posluchačka, která vyhrála dneska snídaně společně s královským pohádek, ve kterém se právě teď nacházíme. A musím říct, že pokud jste tady nikdy nebyli a nevíte, že to existuje, tak vám to strašně doporučuji, protože tady na Žižkově je opravdu uchvatně. A vydržíte tady určitě, jak vy dospělí, tak děti celý den. Věřte mi, že skutečně ano. Monika je ředitelka téhle té úžasné záležitosti. Chodí se spousta dětí. Určitě největší návštěvnost máme o víkendu, kde pro dítě je připravený právě divadelní představení, který hraje od rána až do večera, takže když maminky přijdou po obědě, můžou pohodně se podívat. Je tady pro ně připravený líčení od společnosti Mary Kay, kde maminky zdarma nalíčej, děti se nechají namalovat na obličej a ještě můžou navštívit kinosál. Perfektní, takže nemusíte čekat na vánoční pohádky, protože tady je jenom každý den. Perfektní. Co by nám tady, přátelé, chybělo? Vůbec nic. Kafe tady dostaneme, že jo? Občas lidi tady máte, takže to je naprosto ideální. Tak pokud nevíte, kam s dětma vyrazit, kde se jít na chvíli zbavit a kde pořádně vyděsit, tak je vemte sem. Moniko, děkuju. Bylo tady skvělý, dá se si kompletu. Určitě. Jo, kafe? Taky. Jste spokojená? Určitě. Vy taky. Mějte se krásně, ano, to si pište. Ale to už nás bude trošku víc. Mějte se hezky a zítra zase já a někde jinde.